Dobrý den, dnes se budeme bavit o výkonových měničích. Už známe výkonové spínací součástky, které k tomu budeme potřebovat. Z minule známe i definici střední hodnoty napětí a efektivní hodnoty napětí pro obecný průběh, takže nyní už můžeme dát dokupy, jaké měniče se vlastně vyrábí a používají. Tak, jsou to usměrňovače. Ty usměrňovače dělíme na jednofázové a tří, případně vícefázové. A dále můžeme ještě rozdělit na neřízené a řízené. No a ty, které teď potrhám zeleně, tak to jsou ty, které známe z loňského roku z napájecího zdroje. Takže vy třetí ročník, napájecí zdroj. Čili letos se budeme zabývat třífázovým usměrňovačem, neřízeným a principem řízených usměrňovačů. Co takový usměrňovač dělá? Tak usměrňovač ze střídavého napětí dělá něco na způsob stejnosměrného. My z třetího ročníku víme, že samotný usměrňovač ještě stejnosměrné napětí neudělá, ale to teď pomineme, budu to takhle zjednodušeně malovat. No a pokud je řízený, tak tam dochází k regulaci UAV, tedy střední hodnoty. Ono to bude platit pro všechny další měniče. Pokud ty měniče budou pracovat jen v jedné polaritě, tak se u nich bude vždycky regulovat střední hodnota napětí. Pokud budou pracovat v obou polaritách, tedy střídavě, tak se na jejich výstupu bude regulovat efektivní hodnota napětí. Takže dalším měničem bude střídavý měnič napětí. A střídavý měnič napětí nám dělá ze střídavého napětí jiné střídavé. Takže na základě toho, co jsem tady před malou chvilkou řekl, je jasné, že tady se bude jednat o regulaci efektivní hodnoty, tedy URMS. Další měnič bude stejnosměrný měnič napětí. Stejnosměrný měnič napětí bude měnit velikost stejnosměrného napětí, takže bude převádět ze stejnosměrného na jiné stejnosměrné. A tedy ta regulace bude regulace střední hodnoty, protože výstup je stejnosměrný. Takže regulace UAV. Dalším měničem bude střídač. Střídač už z názvu vyplývá, že rozestřídává, tedy vstupem mu bude stejnosměrné napětí, výstupem mu bude střídavé napětí a tedy se bude jednat o regulaci nejenom URMS, ale protože je to střídač, tak na jeho výstupu nemusí být síťových 50 Hz. Takže tady se bude jednat o regulaci frekvence a efektivní hodnoty výstupu. Dalším měničem bude měnič frekvence. A ten celkem nepřekvapivě bude měnit nějaké střídavé napětí na střídavé napětí o jiné frekvenci. Takže regulace bude stejná jako u střídače, to znamená, budeme regulovat frekvenci a efektivní hodnotu napětí. Kde se který z těch měničů používá? Tak začneme tady.
Řízené usměrňovače se používaly v průmyslu k řízení pohonu stejnosměrných jaksi průmyslových pohonů ze střídavých sítí. To dneska je relativně pasé, takže asi už dnes ne. Střídavý měnič napětí je typický měnič pro regulaci osvětlení nebo regulaci malých motorků třeba ve vysavačích, takže stmívače, vrtačky, vysavače a podobně. Stejnosměrný měnič napětí se používá tam, kde máme stejnosměrnou trakci. Typicky tramvaje, trolejbusy, metro, případně železnice, a kde se používají sériové stejnosměrné motory. To znamená, ono to ještě existuje, ale v nových konstrukcích už to nepoužívá, ale jezdí toho ještě mraky. Starší tramvaje, starší metro mají stejnosměrné pohony a tudíž regulaci provádí stejnosměrným měničem napětí. U moderní trakce se používají střídavé, synchronní nebo asynchronní motory, trakční vedení metro, trolejbusy, tramvaje je stejnosměrné, takže se tam právě používají střídače. No a měniče frekvence se používají všude dneska na průmyslové pohony, kde máme v podstatě střídavé napájení, jedno- nebo třífázovou síť a potřebujeme regulovat nějaký pohon. Typicky zase synchronní a synchronní motor. Takže potřebujeme měnit frekvenci, potřebujeme měnit efektivní napětí. Čili to je k základní katalogizaci a k základnímu popisu funkcí takzvaných výkonových měničů. Děkuji za pozornost.